Minuty regionu končí a ze zpravodajství je to v televizním vysílání všechno. Novinky z Libereckého kraje vám ale budeme přinášet dál prostřednictvím internetu. Najdete je na portálech www.genusplus.cz a www.týdenvlk.cz. Kromě klasického internetového zpravodajství tam najdete i řadu videí. Děkujeme vám za vaši přízeň a doufám, že nám ji zachováte i nadále. Za všechny, kteří pro vás vysílání televize Genus Plus připravovali, se s vámi loučím. Sejdeme se na netu.